Stylově zařízené pokoje, rodinná atmosféra, útulná kavárna, parkoviště zdarma, historie jednoho z nejstarších kamenných domů ve městě a host na prvním místě. To je hotel U Zvonu. Ideální místo pro rodinnou dovolenou, romantický víkend, wellness pobyt, ale i firemní a rodinné akce. Skvělá varianta pro ty, kteří upřednostňují příjemnou atmosféru malého hotýlku oproti velkým hotelovým komplexům. Wi-Fi připojení je samozřejmě zdarma k dispozici. Pro nejaktuálnější informace načtěte QR kód.